Dobrý den, dámy a pánové, Matěj Nentwick, zas a znova hrajeme TAPS. Naprosto přesný bitevní simulátor. Dohráli jsme už základní levely, takže se posouváme na normální kampaň. To bude ale změněné. Kde začínáme? U lidí na stromech. Protože prostě jsme vznikli na stromech. Nebo já nevím. Co proti ním musí poslat za jednotky. Mám přístup ke všem jednotkám. Novej update Legacy přinesl jedny ze skvělých jednotek. Jmenujou se Banner Standards. A díky ním jednotky budou stát hezky na jednom místě. Vidíš, při taktice je to mnohem lepší. Tím, že jim můžete dát jeden rozkaz. Lepší jeden než žádnej. Co ale na ně? Můžeme udělat jeden malej oddíl, ale já. Napadá mě jít na Legacy, Barnber a potřebujeme chovača. Pokud nevíte, co je chovača, byl to japonský nástroj, používaný na kroupení spousty armád. A během této hry vám nejspíš dojde jak. Pár kamenů na menší obranu a koupení jsou pomalu v perčicích. Dám vám tady 4 krvěný štíty. Tak. Potřebuji ještě něco, co fakt bude bojovat. Co takhle... Upíry. Hrabě Drákula se vrací do hry. Ještě mám 60 korun. 640, já jsem miliard. Dvě maskety z Renesance a dokončíme to... Oštěpem zdobí kamenný. Tak. Naše armáda... Uvidíme, jak to dopadne. Už to štítu je dole. Jen si daj. Hezká vyhybka. Au. Drákula je dole. Počet skvělý. Tak teďka dostal vyškolíno. Chudák. Tady se asi zpomalím, protože maskety střelí konec konců střely a střely jdou rychleji než oštěpy. To by byl náš první level pomalu u konce. Tada! První výhra dne. Uděláme zase 4 levely, ať se mi to líp pamatuje. Ach jo. Co tady otevuje, když točím
slavná videa. Já se to zblázním. Moje máma přijde, mele, přijde, mele. Discord je tady a mele. No ale to teďka musím nějak napravit, já si musím spravit náladu. Normálně si květ jednotky nepoužívám, tohle by si to dalo náladu. Tak. Tuhle tu jednotku můžete najít pod studnou, jedna mají dvě katana, pokud nevíte. Tady si musím dát jednu fotku, tahle ta poza se mi strašně líbí. F12? Tak, jedeme dál. Zatočíme. Budou to jenom 4 levely, ok? Moc levelů teda ne. Ale 4 levely jsou 4 levely. Nestěžujte si. Buďte rozmazlený hovada. To na vás ale poslat na ty lidi obalený slámou. Hele, oni jsou obalený hochlavou látkou. Tak tam pošlem oheň! Tohle tu si květ jednotku můžete najít pod stromem. Tamhle pod tím. A kdyby to nefungovalo. Menší pojistka. Zachraňte mě! Pomoc! Pomoc! Chudí vole! Chudí! Okej. Kybertka české armády. A žije Česko! Tak a poslední level, myslím. Počkejte, podívám se. Map select. Jo, to je poslední level dneska. I takovýhle jednoduchý může být hodně těžký. Máte malý peníze na to. Já si zkusím vzít poučera z nový dědičný fakce, abych vám to zkusil nějak přeložit. Změníme si FPS. No! Moc jste mi! Dáme ho dozadu. Žádný kritikál ústup. Hodně rychlej ústup.
Když mi dáte v Tochinu, já rychle najdu někoho lepšího. To takhle pirát. Ja! Šel jsem si pirátů. Headshot. Tak, tady máš kluka. To se zvedáš. To se zvedáš. Já tě pošlu do školky, ty hajzle. Bum. Bum, chyty malej škvrně. Jeden. Tak. Pojď, knockout. Tak. Poděkujte Larrymu, že se tady s nimi utkal. Tak, to by bylo všechno pro dnešní pád z Totally Active Battle Simulator. Dámy a pánové, uvidíme další díl zítra. Možná, když budu mít čas. Každopádně budou Vánoce, tak kupte si něco dobrýho k žrádlu. Hlavně salát, na dálky nehleďte, hlavně ať máte jídlo. Pomodleme se, s Bohem, dobrou.